Takže, vítejte u dalšího reportu nebo nějakého takového příběhu. Teďka vám vysvětlím, z jakého důvodu to nějaký 2-3 týdny teďka nevycházelo. Kdo chce výmluvu a slyšet jednu z nejvíc prokletých dovolených, co jsem kdy zažil, a třeba se z toho i poučit, tak k němu pokračujte, anebo tady někde bude čas, kdy začne ten můj report. Takže začneme vlastně tou dovolenou a z jakého důvodu jsem nenatočil a nesestříhal asi 2 nebo 3 reporty, že teďka byla taková odmlka. No, začalo to jednoduše. Byla sobota ráno, zbudil jsem se ve 3 hodiny, jelikož cesta na letiště do Vídně trvala asi 2,5 hodiny. Nabral jsem kamoša, jeli jsme na letiště 2 hodiny před odletem, což bylo nějakých plus minus 6 hodin. V 8 nám to mělo letět. Pohodička, dali jsme si salonek, Cuba Libre, bum bum bum, dovolenka, rys, ano, já chápu, hubnu, ale zase mám dovolenou, tak jsem si chtěl trošku jako aj odfrknout a užít si trošku, jo, od toho grindu. A dobrý. No a najednou kamoš říká, ty vole, my nestíháme, protože jsme se tak zakecali v tom salonku, že jsme zjistili, že gate už se v podstatě zavírá, tak jsme sprintovali na gate, která byla docela daleko, gate je brána od letiště, a doběhnem tam a borci na nás, že Ariu Adam, a já, že yes, a já jsem Adam. A borec na kamoše, Ariu Marek, a on, že Mirek, go. Ani nechtěli po nás občanka nic, a to si zapamatujte, jo, nechtěli po nás žádnou občanku a pustili nás do letadla. Běhli jsme do letadla, sedli jsme si a v tom letadle neskutečný horko. Takže já spocená jak svině, tyho naštvané ještě, že jsem to skoro nestihl, a najednou borec, že v překladu něco ve smyslu. Máme problém s přídavnou elektrikou, něco takového, nebojte se, na let to nemá žádný vliv. A takhle to nějak tak říkal asi 5krát a trvalo to asi hodinu a nakonec borec, že no, tak to asi ten let trošku ovlivnilo, takže vylezte. Tak jsme vylezli a recepční tam u toho gateu na nás, že jo, za 15 minut to bylo opravený, no a těch 15 minut bylo zase asi 5, takže po 2 hodinách borka řekla, jo, sorry, ale poletí to až večer. Takže odlet měl být v 8 hodin a nakonec byl v 9 hodin, ale večer, ne ráno. Skoro v 9 hodin. Tak jsem si řekl, OK, tak aspoň vyčerpám salonky, protože jich nemám jako, mám nějaký omezený počet, už nikam neplánuju tento rok letět, tak je mi to jedno. Tak jsme šli do salonku, Cuba Libre, bum, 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 už jsem to tam věděl, limetka, tyjo, cukr tam chyběl, to je škoda. Jo, kola, bez cukru, jo, bílej rum, bum, bum, bum. Dobrý, úplně jsem se zlil, pak nám dali jakoby nějakých ještě $16 do nějaký restaurace tam, tak to jsme taky využili. S tím, že pak jsme ty salonky museli využít ještě 2krát vlastně, takže ve výsledku jsem je využil 4krát ten den, protože oni vždycky jsou třeba, můžeš je použít na 3 hodiny. No a tak už je večer a jdem do letadla. Lidi tam už úplně vyhrocení, už tam byl nějaký týpek, který tam začal úplně křičet, že řekněte mi, kdy to poletí, a borec řekl, možná to poletí za 15 minut, ale nemůžu vám nic slíbit, řekněte mi, kdy to poletí, nemůžu vám nic slíbit, úplně se tam hrotili a tento už jako už jsme to pomalinku vzdávali a nakonec nějakých 20, asi myslím, že 21.00 plus minus 21.10 nás konečně pustili dovnitř, což podle mě byl jenom takový fake, aby jsme se jenom mysleli, že se něco děje, a pak jsme byli v takovém mezi patře další asi 20 minut, jo, takže stejně nestíhali borci. No, ale co se nestane? Pamatujete si, jak jsme šli do toho letadla ráno jako poslední? Tak teďka, jelikož jsme byli zodpovědnější a nechtěli jsme to nechat náhodě, tak jsme byli mezi prvníma v tom letadle. Jdu si, pípnu si píp, projdu. Projde kamoš a píp, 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 píp. Tak jsme tam čekali, protože ono, jak jsem říkal předtím na tom začátku, tak on tam byl ještě třetí člověk, který byl nějaký Marek a on byl Mirek, a ona... Ti borci u toho ranního letadla čekli toho Marka a ne toho Mirka. Takže on už jako byl jakoby od nějak odepsaný, že oni si mysleli, že to je ten třetí, který nepřišel. A nakonec z toho, že jsme byli první letadlo, tak jsme byli stejně zase poslední, protože já jsem čekal na toho kamoša. Takže to bylo úplně super. Takže to jsme vlastně už odletěli, to bylo dobrý. A mezi tím jsme ještě měli objednaný auto na 10. ráno. Jo, že pojedeme autem, bylo to asi 1,5 hodiny autem.
na to místo pod ten Olymp, protože letěli jsme do Řecka, na Olympus, to se mohlo říct, pokusit se ho vylézt. A my jsme měli to auto na 10. Mezi tím samozřejmě přes den ten kamoš psal na to místo z těch aut, ať nám to jako podrží, že přijdeme prostě o 15 hodin později, přiletíme. No, tak jsme přiletěli, všichni si rozebrali své šoféry, tyho s jmenovkama, všichni cestující, kromě asi nás dvou a pak ještě asi dvou dalších lidí. A naše auto nikde. Už byla nějaká jedna rána, už jsem si říkal, ty už jsou úplně naštvaný, tyho, jsou vyčerpaný, tyho, už jsou zase střízlivý, tyho, ty Cuba Libre už jsou pryč. Všude bylo zavřeno, tam nebyl ani žádný automat, nic, a říkám si, tyjo, mami, do hotelu, blbost, prostě, tyjo, půjdu do hotelu, budu tam ve dvě hodiny a pak co, v 7 hodin půjdu na auto, to je na prd. Tak jsme se nakonec rozhodli, no ještě jsme přemýšleli, že bychom si vzali taxíka přímo na to ubytování, ale to zas bychom museli řešit to auto, protože my jsme si v té době mysleli, že ještě máme auto. No, ale ne, neměli jsme, protože jsme spali do 7 hodin do rána na letišti, jak nějací bezdomovci, tak nějaký Tom Hanks, tyjo, v terminále, tyjo. A v 7 hodin mělo přijet jakoby to nové auto, protože my jsme se nemohli samozřejmě o půlnoci dovolat, byla sobota, jo, takže ta firma přes ty auto vůbec neodpovídala, tak my jsme jako doufali, že za prvé uviděli naši zprávu, že máme zpožděné letadlo, protože jsme to říkali, a že se třeba podívali, že když se ty týpci neozvali, tak možná bychom se mohli podívat na ten let, že je spožděný, že se třeba podívali. Tak jsme čekali, že v 7 hodin totiž tam mělo být na tom parkovišti přistátý autobus, který ti měl dovést k tomu autu, na to místo. 7, nic. 7:10, nic. 7:15, já už úplně naštvaný, tak jsem si objednal za 10 euro taxíka a jel na to místo toho auta. Na tu autopůjčovnu. Dojedeme na tu autopůjčovnu, tam Řekové, cigárko, pohodička, nic. Tak úplně říkám, where the fuck is my car, man? Ne, sám srandu. Kde je moje auto? A protože, v překladu, no my jsme, ono se to zrušilo. Jo, vy jste se nám neozývali. A jo, ty vole, už červené, už tady žilka, ne? Že jak neozývali, když jsme vám psali. Když jsme měli spožděný letadlo, no jste neozývali. A ty, těch 4,5 tisíce, co jste zaplatili, to propadlo. To si necháme. A já už úplně, že... A máte nějaký jináčí auto, protože už jsem neměl náladu se s nima hádat, už jsem byl po 20 hodinách vyčerpaný. Půlka dovolené skoro pryč, tyjo, protože to byla 5 dní nebo 4 dní dovolena v podstatě. A borci tak to tam čekoval, ne? Nic, žádný volný auto. Tak se vracíme zase taxikem zpátky na letiště a tam byly takové 3 kiosky s 3 různýma firmama jakoby odpůjčoven aut. Ten takový typ lidí, prosím vás, dejte si fakt pozor, kde si půjčujete auta a ideálně si připlaťte za ty větší firmy. Protože tam my jsme měli levné auto v levné firmě a ty tam neměli ten kiosek a byli třeba, nevím, 2 kilometry do toho letiště. A kdybychom si objednali nějaký dražší, tak tam ty lidi ještě čekali a nějaké auto by nám třeba připůjčili nebo by nás počkali. Takže na to si fakt dejte pozor. Tak jsme se půjčili auto za 2x asi za 8 tisíc. Nějaký Renault Clio, něco jede to, prostě jelo to dobrý. Měl to Bluetooth, wow. Tak jsme si to půjčili. No a dobrý, no tak jsme jeli, konečně už jsme jako jeli směrem k tomu místu, jmenovalo se to vlastně Litochoro, což je taková vesnička, kde se to řeší tady tohleto. Jakož to, jo, dobrý, čas máme dobrý, kde se řeší jakoby výšlap na Olymp. Tak jedem, ještě jsme byli v tom městě, u toho letiště, Tesaloniki se to jmenuje, pěkně po dálnici, pěkně pohodička a najednou kamož vidí, že Lidl. Tak já, že super, Lidl, tak jdem do Lidlu, ne, tyjo, to známe, to tam nakupujeme, to je něco, co je prostě známý, tak tam to nakupujeme, si tam pěkně jídlo, ať jsme připravení. Dojdem k Lidlu, prázdný parkoviště a jenom vedle prostě nějaká skupinka těžkooděnců v černém oblečení, prostě policajtů. Tak jo, tak si uvědomí, hele, ono vlastně nedělá, ani v Řecku v nedělu nemakají. Tak pohoda, tak to otočíme. Jedeme podle GPSky, samozřejmě máme blbej signál, protože to tam je někde úplně random místo, úplně totální ghetto, škaredý paneláky, všechno. Cvičili jste 10 minut, dívejte, moje hodinky říkají, že cvičím. Já natáčím video a cvičím, tak já budu asi natáčet každý den, to je dobrý kardio. Tak ještě jedeme, snažíme se jít na dálnici a najednou policajti. Stará, dvojková, škodovka, bez faceliftu. Ještě, že ambient tam nebylo napsané, možná to bylo s facelift, ten se nejsou jistý. Zničená.
4 těžkouděnci, baba, 3 chlapi, prostě zbraně, ne. A že zastavte, tak jsme zastavili, ne, a je úplně vysmáté, ne, prostě ještě už jsem měl takový ten šťastný jako dovolenkáry, šťastnou dovolenkáry z náladu jsem měl a říkám, my jsme jenom chtěli do Lidlu, úplně vysmáté, ne, a Brod úplně, že dejte nám občanky, samozřejmě v angličtině všechno. A tak mu dáme občanky, ne, Borec, já celou dobu úplně vysmáté, ne, kamož taky, a ne, úplně furt vážnej. A my jsme si mysleli, nebo minimálně já jsem si prostě myslel, oni mi fakt jako praví zbraně, že to třeba bylo nějaký ty vole, nějaký gang ty vole řecký, který je převlecený za policajti, zeberou nám občanky a pak nám vole vyřežou ledviny, nebo já nevím. Jo, prostě nebylo to vůbec jako dobrá situace. Takže borci už tam ty četli naše občanky, pak ta baba úplně, že alfa, delta, alfa, mega, nebo jen takové prostě víš, jako diktovali moje jméno prostě do nějaké databáze, zjišťovali jsme, jestli nejsme nějací drogoví, nevím, bílí koňové nebo něco takového. Ještě z pravé strany takhle čekal borec a takhle měl prostě připravenou ruku na zbraní. Jo, my tam takhle, toto ne, opět. A takhle nás vole kvařili snad asi 10 minut, nebo bylo to fakt pro mě dlouhý. Toto hnusný. Nakonec prostě se nás vytávali, co tam děláme a tak to říkáme, jsme na dovolené, chtěli jsme se jenom do Lidlu, ne, prostě oni nám vůbec nevěřili. Myslím, že prostě tam vezem nějaký drogy nebo něco. Tak po nějakých těch 10-15 minutách nám vrátili občanky a řekli, jeďte, ne, tak jsme odjeli ty úplně. Ty jo. Jo. Takže tak jsme jeli. A pak už to bylo jako docela dobrý. Já se podívám ještě do scénáře, jestli tam se něco nezapomněl, počkejte. Mám scénář. Jo, a pak už to bylo docela dobrý, no, jako dojeli jsme úplně mrtví, takže oba jsme šli do svého pokoje a šli jsme spát, jo. A druhý den jsme tak nějak trošku obhlídli to okolí, dali jsme si nějakou kratší túru, která mě úplně vypadla, takže jsem spal večer, ani jsem nikam se mi nechtělo. A vlastně, než jsme šli spát, tak jsme byli na nějakých památkách, nějaký prostě rozbitý ruiny a tak to prostě ukázalo. Bylo to docela zajímavé, jako jak tam vypadaly záchody v té době a takovéhle věci. A my jsme ten druhý den měli jít na ten Olymp, což byl ten hlavní cíl toho, takový ten sportovní cíl, to vymyslel ten kamoš. Já to si říkám, já jsem furt obezní druhého stupně, jako těžký, jo, ale tak jako OK, tak to hecnu, jo. A tak ten hlavní Olymp, prostě kam jsme měli jít zítra, se na ně podíváme, to je takový kolos a on začne hořet. Ne, dobře, už hořel, ale hoří. Později jsme se dozvěděli, že od místních, že za posledních 10-15 let ten Olymp nikdy nehořel. My jsme si mysleli, že to je normální. Ale on prostě začne den před tím, co to máme vylézt, hořet. Což ve výsledku by byla, nechci být hnusnej, jo, ale nic nám nechtělo. Jo. A ta svíla přestala hořet do druhého dne, teda super, jo, jako nikomu se nic nestalo, to je dobrý. Jo, ale tak jsme, já beru to samozřejmě s vtipem, s nadsázkou, jo, jako požár je špatná věc, doufám, že se nikomu nic nestalo, ale nakonec to teda uhasili, mám tam nějaký videa, kde letadla to tam takhle brali, dokonce jsme viděli, jak to letadlo bere z toho moře, ale to jsem nestihl natočit. A bylo to jako zajímavé na to koukat, že jsme si zašli do restaurace, která na to měla výhled a tak takový kouř, jako docela psycho, no. Takže ten další, v podstatě předposlední den jsme šli na ten Olymp a nedali jsme to, nebo já jsem to nedal, kamož by to ještě dal, ještě jsme měli nějaký 2,5 hodiny nahoru, ale já už jsem měl strach z toho, že já bych to vylezl nahoru a bych už neslezl dolů, protože já už jsem byl fakt jako vyřízený. Já jsem v podstatě, jsem se koukal na statistiky, já jsem šel 2 kilometry za hodinu v průměru, jo, takže nahoru jsem musel jít třeba 2,5 a dolů jsem musel jít třeba 1,5, jo, protože dolů si pamatuju, že to bylo fakt jako psycho, že už jsem měl křeče v lítkách a tak dále a už jsem prostě pomalinku sestupoval, kamož úplně naštvaný, tyjo, borec má 75 kg i s postelou, tyjo, a dělá machry, tyjo, oproti tady 120 kg nebo 118 kg týpkovi, jo, ale to je jedno, nebudeme naštvaní. Takže tak, no, jako, takže to byl ten důvod, proč jsem nenatáčel, protože já jsem na to absolutně neměl náladu, protože tyjo, já jsem plánoval normálně v sobotu udělat report, zestříhat to a v neděli to vydat, ale prostě byli jsme na letišti a usnul jsem. A ten další den už jsem byl takový demotivovaný, protože to už je ta druhá část vlastně, kdy začínáme ten report, nebo začínám ten report,
kdy jsem prostě jakoby ten týden předtím už měl ten dovolenkáry z mod, tady máte nějaký statistiky, je to taky už zkreslený, protože už to moc nepamatuju a už jsem to tady neřešil a v podstatě jsem spadl s progresem. A na tom, na té dovolené tím, že jsem fakt jako hodně chodil a brutálně jsem jako dal zabrat nohám, tak ten progres jakoby vrátil a ten minulý týden jsem jako vrátil zpátky, jo, takže jsem vlastně přibral první týden a zhubil jsem druhý týden, i když jako na váze to nebylo vidět, ale na tukách to bylo vidět. A ten třetí týden jsem se už snažil nějak jakoby držet nějaký režim, který jsem plus minus zvládl, kromě teda posilovny. To už doufám teďka pojede dobře, protože začalo mě to zase bavit, už jsem měl strach, že mě to přestalo bavit. A to jsem tak nějak zůstal plus minus na tom stejným, takže v podstatě za ty tři týdny ten progres byl, dejme tomu nic moc, ale typu, že jsem asi docela hodně nabouchal nohy. Jo, že buď se mi rozpadnou, anebo budu terminátor na nohách. Jo, protože jako tady máte jakoby statistiky toho, té túry, jako to bylo psycho, a to byla jenom jedna, ještě předtím byla druhá vlastně, taková menší na zkoušku. Takže tak no, abych byl upřímnej, tak ten poslední měsíc, co jsem začal točit ty videa, tak já jsem totálně ztratil motivaci a totálně se mi rozbil celý ten režim, co jsem předtím 3 měsíce krásně jako držel. A nějaký střípky z toho předchozího režimu se mi dostaly do toho, do těch posledních 3 týdnů, ale bylo to teďka fakt jako těžké na to dovidí tady to vážení, jo, že jsem v podstatě zpátky asi o měsíc. Je pravda teda, že mám asi nějakou divnou anti-body dysmorfiu, protože když se podívám do zrcadla, tak mám pocit, že vypadám líp než třeba před 2 měsícem, nebo před měsícem. I když jako furt to vypadá hrozně, tak to vypadá líp. Mám prostě takový pocit, takže já si myslím, že i v rámci třeba nějaký fyzičky, když jdu do nějakého kopce, že se tolik nezadýchám a že byly teďka fakt jako horká, ani se tolik nespotím, jako spotím se brutálně, ale ne tolik, tak si jako myslím, že ten progres tam je, jenom to nejde vidět bohužel na těch číslech a musím to prostě vydržet. A i když jsem prostě přibral, tak musím makat dál. A i když jsem z toho fakt jako demotivovaný, tyjo, a už jsem normálně asi 4x přemýšlel nad tím, že skončím s těma reportama, které jsem slíbil, tyjo, skončím s tím zubnutím, že se zase přežiru a budu zase tlustej. Měl jsem teda fakt hodně velkých krizovek teďka. A mám strach, že jich ještě bude pár. Ale máme prostě dlouhodobý cíl. A dělám to už i pro sebe, no, jako hlavně pro sebe. Protože ty už jsem tlustej hrozně moc dlouho, já jsem tlustej většinu svého života a už mě to prostě nebaví, už prostě vidím i v rámci jakoby zdravotního hlediska, že třeba tento rok, na začátku tohoto roku, třeba v prvních 3 měsících jsem byl třeba 4x nemocnej, byl zrýmo a takto, což já jsem předtím životě neměl, když jsem jako byl fit, tak já jsem byl třeba jednou zrovna nemocnej za celý rok. A to bylo za 3 dny pryč a tady byly prostě týdenní chřipky, prostě kdo ví, jestli měl třeba covid nebo něco. A jsem prostě teďka fakt jako jde vidět zdravotně, že to je špatně a že pokud takhle budu pokračovat s tím, že budu prostě obézní a že budu dál přibírat, nebo že jenom, že bych zůstal na té váze, co jsem, tak to se mi nedopadne dobře a já to nechci, takže říkám, tyjo, je to, myslel jsem si, že to, já jsem věděl, že to bude těžký, jo, ale už začínám prostě fakt jako ztrácet takový ty různý motivace. Musím bojovat dál. Takže jestli jste dokoukali až semkle, tak já děkuju. Můžete se podívat na ostatní reporty, podívejte se do shortu, vlastně z jakého důvodu taky hubnu, kromě sebe, tak, nebo jaký způsob jsem zvolil na to hubnutí, tak uvidíte vlastně v prvním videu, které se natočil asi před měsícem, někde na začátku srpna. V shortech máte taky nějaké vysvětlení, takže budu rád, když na to kouknete. Omlouvám se za tu kvalitu, třeba to nějak ještě přetočím, bylo to první video po x letech, takže teďka už je to jemně lepší, protože předtím jsem natáčel takhle a teďka už natáčím aspoň takhle. Takže tak, jako aspoň trošku progres. Jo, takže děkuju za sledování, mějte se a uvidíme se snad příštím týdnu u dalšího reportu, že to snad tak, že to cnu, udělám to.